co se tady dneska děje? Proč vy jste tady všichni? Proč jste přišli? Co? Proč jste přišla? Asi jste zjistili, že teď už mě tady jak však trochu slyšíte. Nebo jste nás ještě neslyšeli. Takže se do toho pustíme. Nějaký program dnešního odpoledne. Nejprve proběhne předání týlemní aparatury, kterou slyšíte, kterou mám je herci na sobě. Ty headsety, zástupce soutů, který je tady mezi námi. Pak proběhne Česovská škola s pohádkou. Pohádku furt zatím nevíte asi, jaká bude. Můžete tady z toho trošičku tušit z té výzdoby. Je tady udělaný takový trochu kontrast. Tady máte les, tady máte peklo. Takže ti, co se bojí, tak se pak přesunou do lesa a ti, co se nebojí, se přesunou do pekla. A peklo bude pořádně pekelný. Tak, a jakož jsme se chtěli pokusit o rekord v počtu čertů po božnici, tak potom proběhne takový nějaký sečtení všech čertíků a čertic. Pak dorazí mezi nás Mikuláš a pak pro všechny čerty, kteří vydrží celý díl, tak je připravená diskotéka a spousta svítících tyčinek. Takže se vám tam to těší. Něco bych vám něco řekl k těm dotaci O2, jste o tom určitě slyšeli. Nevím, jestli už se k vám donesla i částka, jakou jsme získali. To nám pak všechno řekne zástupce O2, který tady je taky. A já jsem asi pozvu. Takže přijdeme pana Pavla Volejníčka. Který je zástupcem vlastně nadace O2 a nadace rozvoje občanské společnosti, která spravuje tenhle program Think Big, z kterého jsme vlastně získali tuhle tu částku. Dobrý den, moje jméno je Pavel Volejníček a jsem rád, že jsem dnes tady v Opočnici. Takže jsem díky Liborovi, Michalovi a Janě, kde pak je máme, kteří podali projekt na podali projekt a získali pro vaše ochotnické divadlo v Opočnici, já to schválně přečtu, 89 640 korun. Takže pěkný předám, zatím tady podržíme. A já jsem chtěl jenom říct, že nadace O2 se programem Think Big snaží podporovat občanskou společnost v celé České republice. Bylo rozdáno přes 5,5 milionů korun do všech různých krajů. Podporujeme stavění Big Bike Parku, sázení nových stromů. Podporujeme veškeré projekty, o kterých si můžete přečíst tamhle na těch lístečcích, které tady jsou k dispozici. A já jsem strašně rád, že i ve vaší vesnici se našli takový mladí, šikovní, kteří to umí napsat, kteří získali takový příspěvek, aby vaše divadlo bylo slyšet. Slyšel jsem teďka o mimořádném úspěchu Městci Králové, když hráli Mazíka, a doufám, že dnešní odpoledne bude prima, že si to tady s nimi užijete. Cena je opravdu pyšný a věřím, že když máme takovéhle mladé naděje, takže to s naší společností obecně nedopadne. Takže gratuluju k ním. Já bych vám představil. Abyste si přestřihli pomyslnou pásku vlastně k těm reproduktorům a vy nám k tomu určitě pomůžete. Jako zase. Tak to rozmotejte. Takže to odpočítáme, jo. Začneme pětkou až do jedničky a aparatura je opočtického divadýlka. Takže pět, čtyři, tři, dva, jedna. Překvapení se nepovedlo, povede se druhý, doufám, že je strože. Nebude teď. Dobře, takže
teď už je to všechno v režii vašeho odbora. A já držím palce, ať se vám to tady daří a ať máte další a další představení. Teďka bude následovat pekelná jako čertovská škola. Všichni jsou určitě připraveni na tu kontrolu. Jste připraveni všichni? Jste. Rozdání na to tak. Ještě to řekneš, už to rozdávám. Tak.
nečoudom a hraj, hraj. Halo, to si myslíš, jsi takový mrzutý. To jsi ani neříkala dětem, že jsou takovýhle mrzutý čerky a pořád na mě spěchá. Prosím tě. Abys nebaba mojí dala hraj. Nevím, jestli ti mám to nebrat. Ne, ne, a tady máš, no. No, máš taky jeden, no. To máš pět oplavajstníků, stejně tě porazím, počkej, já se na to podívám. Stejně jsme viděl ty župy, no. Co si myslíš a smrdět budeš dát, tady máš trumf. No, teda jsem se smrdět. Smrdět, to budou všichni bohovali smrdět. Ty to hraješ poctivě. Poctivě, ti doháje se nemůžu, takový. Máš ono, to bych hodila nejradši do té podstru, co pak ten nějakej trumf, tohle to zakrpléno, tak co, tak to máš. Já už, víš jo, daj tvejko. No, ale já už nemám žádný korky, máš ještě pod sebou. On si vlastně neví, kolik páka. Jej, to vyvaš, jež. Protože začali čím dál víc zloby. To je ono!
naše máma. My řekneme, naše škola veliká má v každém okně čertíka. Čertíku je dost a dost, ale jsou nám pro radost. A my si je teď vyzkoušíme, jestli se něco v té školice naučili. Nějakou tu básničku, jestli nám některý z nich řekne. Tak čert Ríša. Čerte, čerte, čertíku, černá kočka v hrojníku, čaru, čaru, vyčaruj mi čokoládu z perníku. Smrdí sírou, proletí komínem i jinou dírou. A víme,
to vidí, či je to vina. Bude v tom nějaká čertovina. A aby jsme vás vyzkoušeli nejen z básniček, tak si všichni připravte hlavičky chytré a dáme vám pak otázek o pekle. Co o tom asi víte? Tak koho pak si vybereme? Začíná první. Jak se jmenuje pohádka o ženě, která se držela na zádech čerta a nechtěla se ho za nic pustit? Kdo to ví? Naši čertíci ve škole to ví, ti jsou chytří. To určitě víš. Jak se jmenovala? Držela se ho. Čá, čá, čá. Nikolka to ví, Nikolka si vybere nějaký dáreček. A kdo v pohádkách nejčastěji zápasil s čerty? Kdo to ví, kdo nám to poví? Princ? No, tak může. A jak se jmenuje takový ten český hrdina, který všude chodil, všechno uměl? A nebyl až tak chytrý. Honza! Ano, ale vy jste z naší školy. To by mohli říct, že jste chytrý. Ale teď teda já se zeptám, jak se jmenuje ten nejvyšší ze všech nejvyšších čertů. Kdo to ví? Ano, paní učitelko, správně, inspekce a nevím. Já ale hodná
bolí. Mě nebolí. Bolí. Jo. Přesně. Takže ti, co se bojí, tak se pak přesunou do lesa a ti, co
se nebojí, se přesunou do pekla. A peklo bude pořádně pekelný. Tak, a jak bychom se chtěli pokusit o rekord počtu čertů v obožnici, tak potom proběhne takový nějaký sečtení všech čertíků a čertic. Pak dorazí mezi nás Mikuláš. A pak pro všechny